Zdraví vás Lukáš u dalšího názorového videa. Dneska se podíváme na téma, které mě osobně často dokáže hodně zvednout tlak. A tím tématem je státní vyznamenání. Nejde mi ani tolik o to, kdo ho dostává, ale spíše mě vždycky strašně štve a mrzí to, kdo ho nedostává. V dnešním videu se chci k tomuto tématu více vyjádřit a pokusit se trošku ukázat na třech příkladech, že bohužel i dneska je tato ceremonie stále sužována politickými třenicemi, při kterých jsou hrdinové našeho národa schválně uvrháni do většího zapomnění, protože by se náhodou jejich vyznamenání mohlo někoho dotknout. Ve výsledku mi přijde možná až malinko smutné to, že za několik sestřelených letadel padají řády Bílého lva, ale například Heliodor Píka byl oceněn až v loňském roce. Tím samozřejmě nechci říct, že by si naši piloti z druhé světové války jejich vyznamenání nezasloužili. To rozhodně ne. Jen mi přijde jako nepoměr u někoho, kdo sestřelil například 3 letadla, neváhat s udělením vyznamenání, a u někoho, kdo za nás bojoval v legiích, následně se silně podílel na budování naší armády za doby první republiky a za druhé světové války byl dokonce nejvyšším představitelem domácího odboje, tak u něj ten problém prostě je. Opět opakuji, nechci tímhle nějak schazovat nebo bagatelizovat to, co dokázali naši piloti v zahraničí. A už vůbec jim nechci upírat jejich vyznamenání. Dle mě jsou všichni piloti opravdoví hrdinové, kteří se zachovali jako opravdoví vlastenci a po následném komunistickém útlaku si rozhodně zasloužili, alespoň těch pár, co po pádu komunismu ještě bylo naživu, aby jim byla vzdána alespoň nějaká náležitá úcta. Zpátky ale k meditu věci. Prvním a pro mě asi nejvíce osobně zainteresovaným příkladem je armádní generál Vojtěch Boris Luža. Jeho příběh jsem zpracoval v jedné z epizod Síně hrdinů. Kdo by se tady chtěl osvěžit paměť, nebo snad toto video ještě neviděl, máte tady určitě odkaz, který vám tam hodím. Nyní si vždycky řekneme krátkou rekapitulaci života daného vojáka, která by měla tak nějak sama za sebe říct, proč by si tento člověk zasloužil státní vyznamenání. A poté následně se pokusím uvést důvod, proč je ještě nemá. Tak tedy, Vojtěch Boris Luža. V průběhu první světové války se přidal k našim dobrovolníkům v Srbsku. Následně bojoval i v ruských legiích. Jako velitel kulometné roty se zúčastnil například i nejznámější bitvy našich legií, a sice z Borova. Následně absolvoval celou anabázi našich legií v Rusku. Velmi se vyznamenal v bojích na magistrále a pro zápal, který projevoval v boji a jeho poněkud velmi temperamentní povahu, si vysloužil přezdívku Hrozný. Jak už jsem říkal, byl znám svou prudkou a temperamentní povahou. Z toho vycházelo, že nebyl příliš schopný nějakých větších diskuzí. No, byl prostě poctivý cholerik, jak má být. Jako voják byl ale skvělý. Po návratu do Československa absolvuje vysoké válečné školy a projde několika vysokými posty v naší armádě. Vrcholem jeho kariéry je pak hodnost divizního generála a místo zemského velitele v Brně. V době mnichovské krize se silně stavěl proti prezidentu Benešovi a přijetí dohody. Byl i členem plánovaného převratu proti vládě a prezidentovi. Když je následně v březnu 1939 republika obsazena Německem, zapojuje se ihned do odboje. Do ilegality odchází na konci září roku 1941 poté, co je předsedou protektorátní vlády, generálem Alojzem Eliášem, jeho blízkým přítelem, varován, že má být zatčen gestapem. Následně je velmi aktivně činný v odbojových organizacích Jaro a následně ve slavné Radě tří. Rada tří vznikla sloučením odbojové organizace Jaro a další organizace Avala. V obou Luža zastával nejpřednější posty. Byl jedním z mála takto vysoce postavených generálů, který dokázal prokazovat velmi vysokou odbojovou aktivitu, a to téměř po celou dobu války. Po vylodění spojenců v Normandii je jasné, že se blíží konec války a československý odboj se tak začíná připravovat na jejich poslední válečnou zimu. A společně s tím začínají probíhat i přípravy na budoucí povstání.
A je to právě divizní generál Vojtěch Luža, který má jak dle zahraničního, tak i domácího odboje stát v jeho čele. Bohužel osud chtěl jinak. V září 1944 se gestapu povede provést velkou sérii zatýkání v Praze. Je zatčena řada odbojářů a mezi nimi i několik spolupracovníků Vojtěcha Borise Luži. Ten se k Praze přesunul z Moravy, kde operoval téměř celou válku, aby v případě povstání se ihned mohl postavit do jeho čela. Kvůli obavě ze zatčení se tedy rozhoduje vydat pěšky i se svým pobočníkem Josefem Korešem na mnohakilometrový pochod z Prahy na Moravu. Utrmácení a unavení po několika dnech v podstatě nepřetržité chůze se 2. října 1944 zastavují v obci Hřiště u Přibyslavy. Jsou na kost promočení a vysílení. V prudkém liáku, který venku panuje, nejspíše oba vědí, že nemohou pokračovat dále. Jdou tedy za zdejším starostou Jaroslavem Honzou. Tomu se následně odhalí jakožto důstojníci československé armády v ilegalitě a žádají ho o pomoc. Ten jim nevěnuje příliš velkou pozornost, pouze zkontroluje jejich doklady a odkáže je do hostince Marie Němcové. Tam také oba muži následně zamíří. Němcovi byli spořádaní Češi a oběma důstojníkům poskytli útočiště. Bohužel starosta Honza, alespoň dle jeho poválečných výpovědí, začíná pojímat podezření, že jde o provokatéry gestapa a jejich přítomnost ohlásí četníku Josefu Navrátilovi z Přibyslavské četnické stanice, který se za ním dostavil. Důvod, proč vlastně ohlásil dva muže, kteří měli ve skutečnosti doklady v pořádku, je stále částečně zahalen tajemstvím. Mně osobně přijde poněkud naivní myslet si, že by konfidenti gestapa chtěli svoji činnost vykonávat v takových podmínkách, v jakých se Luža s Korešem dostavili do Hřišť. Bohužel celá přibyslavská četnická stanice byla nechvalně známá pro svoji kolaboraci a až přes příliš velkou nápomoc gestapu. Navrátil si následně přivolává posily a společně s nimi pak vtrhává do hostince. Dochází k přestřelce, ve které je generál Luža zabit a jeho těžce zraněný pobočník Koreš sice ještě dokáže utéct z hostince a na četníky údajně ještě zvolat: je ostuda, že Čech střílí Čecha, budeme pomstěni. Ale dále už není schopen pokračovat a v přilehlém poli ukončí svůj hrdinský život ranou z pistole. Asi se mnou nikdo nemůže jinak než souhlasit, že za svoje činy pro blaho a svobodu našeho státu si Vojtěch Luža rozhodně zaslouží státní vyznamenání. Jenže z politických důvodů k tomu tak nedošlo. Proč, ptáte se? S tím silně souvisí vývoj událostí těsně po smrti generála Luži. V odboji totiž silně působil i jeho syn Radomír. On i další partizáni se rozhodli pomstit vraždu oblíbeného generála a otce. Toto rozhodnutí potvrdili i velitelé Rady 3. Bylo tak složeno přepadové komando o počtu 12 mužů. 8 z nich byli sovětští partizáni, 4 pak Češi. Mezi nimi byl i syn zavražděného generála Radomír Luža. Toto komando mělo přepadnout stanici v Přibyslavi a četníky po lidovém soudu popravit. To mělo sloužit i jako demonstrativní příklad pro další kolaboranty. Následným cílem spravedlivé pomsty měl být i starosta Honza. Přepad přibyslavské stanice vyšel. Všichni přítomní četníci jsou postupně zajati a je proveden výslech. Následně měli být všichni ve jménu republiky odsouzeni k trestu smrti a zastřeleni. Je zde nutno dodat, že 3 z 5 zastřelených četníků sice nebyli přímo zainteresováni do vraždy generála Luži, ale díky celkové pověsti a chování četníků z Přibyslavy si nemyslím, že by šlo o nějaký velký přešlap. 4 z 5 četníků byli popraveni. Jako zázrakem popravu přežil s těžkými zraněními jeden z trojice, která neměla se zásahem proti generálu Lužovi co dočinění. Jediný z viníků, kdo trestu prozatím unikl, byl Josef Navrátil, který byl přeložen. Ani ten ale svému trestu tak úplně neunikl a zemřel v dubnu 1945 při náletu sovětského letectva na Tišnov. Likvidace starosty Hřišť Jaroslava Honzy byla však neúspěšná.
Když zjistil identitu obou zabitých důstojníků, očekával pomstu ze strany odboje a tak dal naradu rodiny a uchýlil se do bezpečí k příbuzným. Po válce byl sice soudem uznán vinným za udání obou našich důstojníků, ale trest mu nebyl uložen. Snažil se bránit právě oním tvrzením, že si prý myslel, že jde o provokatéry gestapa. No, posuďte sami, jestli to dle vás byla pravda, anebo jenom zoufalá snaha si zachovat život. No a právě útok na Přibyslavskou stanici a plánovaný útok na starostu Honzu je důvodem, proč je stále armádnímu generálu Vojtěchu Lužovi odepíráno vyznamenání. Nedává vám to smysl? Normálně smýšlejícímu člověku ani nemůže. Ano, rozhodně poprava četníků nebyla úplně košér, ale v době války to jde tak nějak s přimhouřením obou očí pochopit. Ten nejdůležitější argument je ale to, že s tím vším přece vůbec neměl Vojtěch Luža co dočinění. Jak může být něco, co bylo vykonáno po jeho smrti a navíc ne na jeho příkaz, vydáváno jako důvod k takhle sprosté politické hře? Největší odpůrkyní vyznamenání pana generála se stala Hana Orgoníková, již zesnulá poslankyně za ČSSD. Tato paní byla dcerou již zmíněného Jaroslava Honzy. Přijde mi tedy, že z její strany šlo pouze o čistou mstu a nic jiného. V politice je nyní stále aktivně činná její dcera Lucie Orgoníková. Jakoukoliv její činnost proti osobě generála Luži se mi ale nepodařilo nějak prokázat, takže bych se nerad dopouštěl nějakých domněnek. Fakt, že v případě Vojtěcha Luži bylo zasahováno z politických důvodů v jeho neprospěch a právě z dříve uvedených důvodů mi potvrdil i historik Eduard Stehlík. Člověk opravdu může kroutit jenom nechápavě hlavou, že po 30 letech od pádu komunismu je zde stále něco takového možné. Pro ty, kteří by si chtěli dobrovolně hnout žlučí, hodím do komentářů nádherný článek od našich milých pravicí nahoru máchajících spoluobčanů ze stránky Náš směrzik, pardon, kde rozhodně nestranně rozebírají dané události. Někdy mě tohleto vzhlížení k Němcům a náckům opravdu až lehce děsí. Další člověk, o kterém bych chtěl dnes rovněž povídat, je také zpracován v mé síni hrdinů. Není jim samozřejmě nikdo jiný než armádní generál Josef Šnejdárek. Ten absolvoval pražskou kadetní školu, ale služba v rakousko-uherské armádě pro něj byla příliš nudnou. A tak na konci 19. století vstupuje do řad francouzské cizinecké legie. V jejich řadách se následně účastnil bezpočtu tažení v severní Africe. Následně si dodělává vysokou vojenskou školu v Saint-Mixentu a stává se důstojníkem a opět slouží na černém kontinentu. Poté se z milované Afriky přesouvá do Evropy, protože vypuká první světová válka, které se aktivně účastní a vede si mimochodem velmi dobře. Dokonce je za své úspěchy v boji povýšen na hodnost kapitána. Od roku 1916 je velmi důležitou osobou při zakládání našich československých legií ve Francii. Osobně objíždí jednotlivé zajatecké tábory a verbuje zde umístěné Čechy. Poté zařizuje organizaci a vznik nových jednotek, jejich vyzbrojení a celkově většinu všech akcí nutných k tomu, aby se ze zajatců stala bojeschopná jednotka. V hodnosti podplukovníka se jakožto velitel legionářů z Itálie navrací do nově vzniklého Československa. V rámci vyostřujících se vztahů s Polskem se ujímá velení našich jednotek na Těšínsku. V následující takzvané sedmidenní válce vytlačuje Poláky z této oblasti až na území dnešního Polska. Po tomto úspěšném tažení je převelen na Slovensko, kde zuří válka proti maďarským bolševikům. Ta se bohužel nevyvíjela příliš dobře. Šnejdárek i hned po svém příjezdu provede reorganizaci jednotek a pár dnů od svého příjezdu už zahajuje silnou ofenzívu. Vyhání Maďary přes Dunaj a zabezpečuje tak i jižní Slovensko. Dvakrát během jediného roku tak vyhrává pro Československo Šnejdárek důležitou válku. Jen za jeho činy během Velké války by si bezesporu zasloužil řád Bílého lva.
Natož pak po těchto úspěších, kdy v roli ochránce Československa dvakrát zachránil mladičký stát před důležitými ekonomickými a územními ztrátami nebo přímým rozpadem. Po úspěšné válce s Maďarskou republikou rad, ale jeho zásluhy nekončí. Hraje následně velmi důležitou roli při budování naší armády. Jeho hlavním místem působení se stává Slovensko. Zde funguje v podstatě jako jakási obdoba prezidenta, byť ve skutečnosti je pouze zemským vojenským velitelem. Pro Slováky je ale něco jako místní vládce. Díky jeho ochraně Slovenska před nenáviděnými Maďary jej totiž mají ve velké lásce. Překvapivě je ale i velmi oblíben ze strany Maďarů. Snaží se totiž o to, aby všechny národy v novém státě byly rovnocenné. A i díky tomu je v části Československa, kde v uvozovkách vládne, dle ohlasů větší spokojenost než jinde. Na přelomu poloviny 30. let začíná s opevňováním Petržalky. Za to si vyslouží ostrou kritiku, zejména od jeho rivala, generála Ludvíka Krejčího. S ním se poprvé utkal a prohrál, když se v roce 1933 ucházel o pozici náčelníka hlavního štábu Československé branné moci. Po svém vítězství se následně Krejčí účelně vydal na dráhu likvidace dle něj zastaralých a nepotřebných generálů. Není překvapením, že jedním z nich byl bohužel právě i Šnejdárek. Vše nakonec vedlo v nepříjemnou situaci, kdy Krejčí Šnejdárka naprosto dehonestoval v jeho hodnocení, které bylo mimochodem v absolutním rozporu s předchozím hodnocením minulého náčelníka hlavního štábu Janem Syrovým. Šnejdárek po Krejčím žádá omluvu. Na stranu bývalého francouzského legionáře a miláčka mnohých Čechoslováků se navíc postaví i tisk a řada poslanců. Vše vyvrcholí až interpelacemi v parlamentu a je nutný zásah prezidenta Masaryka. Nakonec dochází k jakémusi kompromisu. Šnejdárkovi je dovoleno dosloužit do 60 let a následně si sám musí v roce 1935 podat žádost o penzionování. O 3 roky později také sepisuje své paměti, které vycházejí pod názvem Co jsem prožil a později i pod názvem Pochoduj nebo zemři. Tyto knihy vám mohu doporučit všemi 10, jsou absolutně fenomenální. Ani zde ale nekončí jeho činnost. V roce 1938 je odpůrcem Mnichova a funguje jako velitel dobrovolnických jednotek. Až do obsazení druhé republiky v březnu 1939 žije na Slovensku. Následně emigruje do Francie, kde se velmi zaslouží o to, že vznikají československé jednotky v této zemi. Vlastně ani není moc velkého divu, že měl tak velký vliv, protože s velkou řadou vysoce postavených politiků či nejvyšších představitelů vojska se přátelil buď ze studií, nebo z předchozí služby v armádě. Například byl velmi blízkým přítelem maršála Filipa Peténa. Po pádu Francie se již těžce nemocný generál přesouvá do Afriky, kde umírá jen několik dní poté, co je osvobozeno jeho milované Československo. Teď se asi musíte divit, že člověk s takovýmto výčtem zásluh nedostal žádné vyznamenání. Bohužel je tomu tak. Tady už ale bohužel žádné oficiální odpovědi nemáme, a tak se můžeme pouze dohadovat. Generál bohužel upadl v nemilost už za první republiky a byl pro své nepohodlné názory a kritiku odstraněn. Byl znám hlavně tím, že lehce opovrhoval generály z ruských legií, které považoval za podřadné, už jenom proto, že neměli často ani pořádné vzdělání. Často jim také chyběla disciplína a byla mezi nimi velmi rozvinutá korupce a další, řekněme, líbůstky, které jsou spojeny s vysokým postavením. V roce 1940, když byl náhle potřeba, si na něj jeho vlast ale vzpomněla. Když už byl ale zase nepotřeba, rychle opět upadl v zapomnění a nakonec umírá v africké Kasablance v úplné chudobě, vlastně až na hranici bídy. Je možné, že dnešní politici už ani neví, kdo tento velikán byl. Ostatně minimálně 5 lidí z 10, kterých se zeptáte, nebudou ani vědět, že Československo kdy vedlo válku s Polskem nebo Maďarskem. Natož, aby věděli, kdo v těchto válkách hrál rozhodující roli jakožto velitel na naší straně. Dalším teoretickým důvodem je možná i poškození politických vztahů s Polskem. Poláci totiž stále nějak tak nepřenesli přes srdce, že jsme jim na Těšínsku
vysvětlili, že historické hranice zemí koruny české se prostě překopávat nebudou. A generál Šnejdárek je tam ve velké neoblibě, která, nutno dodat, začala vznikat už za doby války o Těšínsko, kdy o Šnejdárkovi kolovalo mnoho nepravdivých pomluv. Díky tomu si také zasloužil přezdívku Valigura, což je polské strašidlo z pohádek, které žere malé děti. Osobně tedy doufám, že i na tohoto generála se jednou dostane a nějaká politická korektnost, pokud zatím je, prostě přestane konečně platit. U třetího muže, ale veškeré naděje na ocenění vlastně už předem vzdávám. Tím mužem je armádní generál Lev Prchala. Pro mnohé velmi kontroverzní osoba naší historie. Ano, rozhodně ne tak moc jako například Radola Gajda, i přesto je u něj ale je nějaká šance na vyznamenání rovna téměř nule. Lev Prchala se narodil v Ostravě. Jeho otec byl jak jinak horník, co tam taky dělat v té době jiného, že? Jeho syn ale měl mířit výš, a to dokonce tak vysoko, že téměř dosáhl na nejvyšší armádní post v československé branné moci. Nastupuje ve Vídni na vysokou školu a studuje práva. Studium ale nedokončuje a dobrovolně vstupuje do armády. Rok před vypuknutím války dokončuje školu pro důstojníky. Během války je v roce 1916 zajat při Brusilově ofenzívě už v hodnosti nadporučíka a brzy na to se přidává do řad československého vojska na Rusy. Zde se brzy velmi osvědčuje nejdříve v bojích proti Němcům a následně zejména proti bolševikům. Získává dokonce i pozici delegáta bělogvardějských vojsk na Sibiři. O tom, jak byl bolševiky nenáviděn, dost hovoří i to, že je na jeho hlavu vypsána odměna 1 milion rublů. Absolvuje s legiemi celý jejich výlet po Sibiři, a to od Ukrajiny až do Vladivostoku. A stává se dokonce velitelem celé 3. divize. V Československu pak patří k úplné špičce naší armády. Je nejprvnějším kandidátem na post náčelníka hlavního štábu branné moci v roce 1933. Silně za něj například lobuje i prezident republiky Tomáš Garrigue Masaryk. Jenže, opět se nám tu začínají zbíhat intriky. Prchala udělal strašný zločin, a sice vzal si Němku. Dobrá, to samotné by nebylo zas až takovým problémem, ale jeho švagr je více či méně pronacisticky nakloněný. A navíc se náhle objevují nařčení z toho, že měl Prchala svému švagrovi přihrát nějakou tu šťavnatou zakázku. Po tomto křížovém tažení je Prchala zcela zdiskreditován. Jakákoliv šance na pozici náčelníka hlavního štábu zcela padá. A na tento post nakonec nastupuje v podstatě neznámý Ludvík Krejčí. Prchala se následně v roce 1936 stává armádním generálem a v době Mnichova je velitelem 4. armády, která měla bránit Jižní Moravu, Vysočinu a částečně Jižní Čechy. Lev Prchala byl poněkud prudší povahy. Prostě Prchala byl prchlivý. No tak, pokus o vtip. Asi tedy nikoho moc nepřekvapí, že nebyl úplně nadšený z toho, že se vláda rozhodla v září kapitulovat. Přesně řečeno, byl dokonce nejhlasitějším odpůrcem Mnichova a došel dokonce prý až tak daleko, že vyhrožoval prezidentu Edvardu Benešovi, že jej na místě zastřelí za vlastizradu, pokud potupné podmínky mnichovské dohody přijme. Následně byl Prchala nejspíše nejdůležitější osobností v plánovaném armádním puči, který však nikdy neproběhl. Dalšími známými generály v něm zainteresovanými byli například Sergej Vojcechovský, Vojtěch Boris Luža nebo Sergej Inger. Po okleštění Československa se stává za trest zemským velitelem na Podkarpatské Rusy. Zde se také v březnu 1939 postaví útočícím Maďarům a svádí s nimi krátkou válku. Následně vojáci pod jeho velením přebíhají do Polska, se kterým on sám měl velmi dobré vztahy a mezi zdejší generalitou měl i řadu přátel. V polském exilu organizuje Prchala Čechoslováky do takzvané legie Čechů a Slováků a také se stává jejím velitelem. Po napadení Polska se tato jednotka částečně zapojuje do bojů. Po pádu Polska Prchala odchází do Francie.
Tady ale opět naráží na Beneše, ke kterému si od Mnichova vypěstoval něco jako vrozenou nenávist. Postaví se tak po boku Milana Hodži a Štefana Osuského jako jeden z hlavních představitelů opozice proti Benešovi. Ve Francii se na jejich stranu přidává například ještě Josef Šnejdárek. Po pádu Francie ale ztrácí tato opozice silně moc a po jejím přestěhování do Británie už je v podstatě Beneš hlavním představitelem našeho exilu. Kvůli jeho kritice na hlavu exilové vlády je v říjnu 1940 Prchala postaven mimo službu. Následně se zapojuje do zahraničního odboje už jenom minimálně. Ostatně nemůže se zapojovat vojensky a tak se spíše stáhne do ústraní. Po osvobození Československa zůstává v exilu a do jeho rodné země už se nikdy nevrátí. Vytváří okolo sebe postupně skupinku odpůrců benešovské politiky. Posléze je velkým odpůrcem Benešových dekretů a ostře se staví proti tomu, aby byli z Čech vyhnáni i slušní Němci, kteří nějak nekolaborovali s nepřítelem. Společně s představiteli sudetských Němců pak částečně spolupracuje. Je takovou zajímavostí, že po osvobození Československa a také za raných dob komunismu vzniká krásná ukázka propagandy, a sice takzvaná Prchalova armáda. Tajné služby, které již od roku 1945 držely pevně v rukou komunisté, šířily tuto fámu o tom, jak se zrádný generál postavil do čela vlastní armády tvořené sudetskými Němci, kapitalisty a dalšími zrádci národa a připravuje se na to, aby mohl společně se západními mocnostmi vtrhnout do Československa a zvrátit tak dny blahobytu a lásky, které soudruzi pro náš národ připravovali. No, nic z toho samozřejmě nebyla pravda, ale paradoxně tato zpráva ovlivnila několik našich vlastenců a ti následně emigrovali, aby se k této armádě přidali. Bohužel bylo pro ně asi velkým zklamáním, když zjistili, že nic takového neexistovalo a neexistuje. Po zbytek života se Prchala snažil, alespoň částečně aktivně, působit proti komunistické vládě v Československu, byť jeho výsledky byly minimální. Umírá 11. června 1963 ve Feidbachu a následně je pohřben v Mnichově, kde jeho ostatky leží dodnes. Asi nemusím sáhodlouze vysvětlovat, proč se tento hrdina a pozor spoiler, dozajista i budoucí člen naší síně hrdinů, státního vyznamenání nedočká. Tohle byly tedy jenom tři jména, která si dle mě zaslouží nejvyšší státní vyznamenání. Určitě jich ale společně najdeme daleko více. Jmenuji teď jenom některá ze jmen našich generálů, které mě napadnou z hlavy. Sergej Inger, jeden z nejdůležitějších představitelů našeho odboje za druhé světové války. Josef Votruba, v době mnichovské krize velitel naší třetí armády, která měla bránit Slovensko a podkarpatskou Rus. Hugo Vojta, popraven nacisty společně s Josefem Bílým, například zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Mimochodem právě smrt těchto dvou jmenovaných byla nejspíše spouštěčem k tomu, aby se začala plánovat likvidace Reinharda Heydricha. Karel Voženílek, důležitý představitel našich československých legií. Jaroslav Eminger, poslední člen naší síně hrdinů a velitel vládního vojska protektorátu Čechy a Morava. Josef Zmek, velitel 11. pluku Františka Palackého našich legií v Rusku, který byl rovněž zavražděn nacisty pro jeho účast v odboji. Dále pak z nižších hodností jmenujeme například Josefa Jiřího Švece, jednoho ze zakladatelů našeho vojska na Rusy, a jako posledního například kapitána Františka Peltána, čtvrtého ze slavných tří králů, který byl zabit při přestřelce s gestapem a úzce spolupracoval právě se třemi králi, které tvořil Josef Balabán, Josef Mašín a Václav Morávek. Všechna tato jména pro velkou řadu lidí upadla v zapomnění. Já vám ale můžu slíbit, že se jednou, neříkám brzy, ale jednou zcela jistě objeví v naší síni hrdinů. Tímto videem jsem se nutně chtěl vyjádřit k tomu až trestuhodnému opomíjení našich hrdinů. Držím mimochodem palce mému kamarádovi Michalovi Bábíčkovi, který se snaží o to, aby jeho prastrýc Vojtěch Boris Luža získal vyznamenání in memoriam. A moc bych si přál, kdyby i můj kanál jednoho dne dosáhl takové velikosti, že by se mohl v tomto snažení nějak pomáhat.
je vlastně k pláči, že někteří umělci a další představitelé našeho národa odmítají vyznamenání přebrat a přitom jsou tady desítky nebo možná stovky dalších, kteří by si jej zasloužili mnohem více, ale nikdo si na ně ani nevzpomene. Schválně mi napište vaše názory do komentářů a slušně, prosím. Také se podělte o další jména, která by si dle vás zasloužila státní vyznamenání. Ano, je mi jasné, že se bude spamovat Radola Gajda, ale toho jsem schválně nejmenoval. Dle mne už jde o osobnost, která je tak nějak na hranici toho, zda udělit nebo neudělit. No nic, to by bylo ode mě asi všechno, vlastně ne, ještě jedna věc. Plánuju něco na styl Q&A, jestli teda se sežene dost otázek, takže mi pište buď na Discord, na Facebook, na e-mail, nebo sem do komentářů, nějaké otázky, co by vás o mě zajímalo a tak podobně, znáte to, takové ty klasické youtuberské kraviny. A já to potom nějak tak natočím a vydám. Tak uvidíme, jestli vůbec bude těch otázek dost na to, aby to za to video stálo. Tak to byla teda poslední věc. Jestli se vám video líbilo, opět si tady zažebrám o nějaký ten like, případně sdílení. A loučím se s vámi. Jsem Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomínejte, že znalostí není nikdy dost.